I did it though. Watch him. No řík, já mám nějakého skorveného villagera. Naštěžuj se, můj hrdina má dnes jahat. 20 damage, vole. Běž s tím do říti, Blade, s tou ovcí. Já ho nechci. Si může replikovat spely. Já ho nechci. Tak jo. A co, sorry. Dík, že jsem to řekl. Jo. Sami mu to došlo, ne? Ne. Musel jsem. Já ho nechci. Replikovat spely. Sice mám permanentní neviditelnost, ale já doslovně chcípnu od každého AOEčka. Vidíš po baku, proč nedává random, aby to nestává takové stračky. A teda zkuste, já mám taky zajíce. To má, máte zajíce, lo. A zajíce k čemu, to má co dělat. Toho Resurrection Stone. To najde v tej hromadě gruntou mojho hera. Vole, hledej tam malýho zajíce, já vidím toho, Miku asi. On má pazanta. Mám no. Sraného vangorlaka. Tu máš pazanta, zpomal. A ten damage, vidíš ten attack speed, jo, ani bez pomalení je to tak pomalý. No to jsem ti dal točit kripo. Tak to si má to má teraz nevím. Otočím jenom za uherský rok. Tím... Jakub má hodně nového hrdinu, kde ten tvůj králík vyvolává dost OP jednotku. Kdo máš toho králíka, já ho chci vidět. Blokuje má s ním a já musím teleportit. Je kurnut jako se... hrdina, jo? Dáš si sportnout svou armádu, dělej, escape a šup. Já ho nechci Darka, to pez... Darka, berte Darka, berte ho! Darku, cipni! To je za sračku. Ti pomůžu. Jako honí tě nadržený zajíc. Kde? Kde je ten tvůj zajíc? Já chci vidět. Runy! Runy! Jarka! Běž, zajíc! Cipni! Má někdo elfy, no já budu dělat elfy. Ty vole, veď moje unity mají bonus movement speed, tak elfy. Já nedržet. Taky dělám elfy v kudu. Jo. Bacha na Blida. Já ho nemůžu mlátit Blida, really? Co je to Shadow Sentry? To je co? Moje. Je tohle. Shadow Sentry nám to ještě potahaj. Teďka v early. Proč no, mám takovou stračku? Na naší straně teď tahá zrovna něco jinýho. Ale to, máš, kde je ten tvůj králík? Ty vůbec nevidím. Ten tady ty kde jsem u Jakuba, já tady běhám, jako běhám kolem Meziax. Fialovej hrdina. Fialovej hrdina. Razi strapy FTV. Ejchy, nevadí ti, že do těba mlátí můj hero. Jako to je trošku aspoň nevíš, že toho Blavinga mohl mlátit, když už lítá, ale tak... Já za to nemůžu mám být tady tři ovci, vole. Ne, no, králíka. Tak, Kryš, Ejchy se stihl backnout. Kde máš toho králíka? Ten můj hero tam ale fakt není vidno. Jako, voho, teď mám 300 hapek. No, jsem mrtvej. To je sračka úplná, villager se spolem sraný. Píš je sračka ten Blade Wingu. Máš no, úplně spíchidí to sračka, nechcu ho. Nic? Jedem, brzy bude no, vládnout. No, oši vy jste nikdo nic, jak ty na to nechodí vůbec jednotky? Píš nám nic. Já nemůžem použít ultinu, kým nemám Demon Blood. Jako to tam již sračku jsem dostal. Proč ty mu jednotky? A furt nevidím toho jeho zajíce nikde, vole. Mňa už raz skoro zabil. Já jsem raz upgradenul, ty vole, já jsem upgradenul s mečom, ale do prdele, mi to vůbec nejde. Jo, vidím tam zajíce. Kubáku, teda, Blade Wingu jsme pod tebou, teď trošku doleva. Já už ho vidím. Ty vole, aha, no tak ty vole, tohle tam hledej, ty vole. Au, hydry, au. Ty vole, to natáhli, kde mi... Nevím. Jde určitě. Počkej, no to ne, hoši. Podívejte se právě k Darko Lordovi. Darko, já bych dal remake. Neutíkej. Počkej. Jo. Já bych dal remake. Já jsem se zabil, what the fuck. Já mám ultinu, že vybouchnu. Já bych dal remake. Hej, ty máš ultinu, že se odpálíš a dáš kolo seba. Ty seš debil, Jakube. Ty seš čurák. Pojď, zabil. Zabil, zabijem ho. Ale kde se žením tu demon... Kde zažením Demon Blood, nech můžem použít svoju ulti? Dobrá. Jakub je čurák. Na tak hydry. Jakub je tady to víc. Ta hydra. Ty vole, já chcem nějaký Demon Blood, nech můžem na ty grudy to pohodil. Hele, lifesteal aura. Vole, já mám lifesteal aura. Kubo, ty... Ty jsi jednotka má, Jakube.
Co? Vychodí jenom ku... Ježiš ty, aha, ty ale když přičíš upgrade, není. Hahaha. Já jdu jen. A proč? Takže já fotmeny nerád. A pokud jdu koty. A pokud jdu nighty. To je sračka prostě. Hydry! No tak ale Loki, jo. Dobrá, tak Loki. Nějaký demon blood. No, já jsem může... hrdina. No. Já potřebuji nějaký demon blood, len na to by si mohl uvidět hey, utýnu. Hydřinky, sviníky. Tvrdci jsou slabí, já jsem silnější. A pojďme, pojďme, pojďme. Nevětě, kde zažením demon blood? A puťa, puťa. Já jsem ten vlog. Ale nevětě, kde zažením demon blood? To je můj veličer. Trojím demon blood na to, aby si mohl uvidět utýnu. To teď? Asi to stáhne. Jak zdrhnul, ne? Asi bych to stáhnul, když já nechci, já to nechci hrát, já chci remake. Tohle, nebreč. Já chci brečet. Ale horda, já to stahuju, protože je hydry. No, no. Hydry, nebo je... Kam, ale tak stáhneme na střed, ne? No, ne, na střed, no, konečně, ne. Tam, mám chutná. Stahuje. Escape 2TV a dejte to sem, protože uprostřed na nás stejně můžou natáhnout ty hydry. Putinka! Nois. Proč byste měli tlačit na... Posraný demon blood, ty vole, já nemůžu požádat svoji ultinu. Na ten střed už ne. A tady je králík. Songu. Lidně. Jako potřebujeme prostě je disagrovat, on nemá nekonečno těch hlubostí na back. Teď mě nikdo nevidí, protože vypadám jako úplně obyčejný futman. Já už no a já vyzerám jako úplně obyčejný grunt. Já mám 500 HP. Už nechcípnu instantně na spell. Ne, mě zabijí, kam to jdeš ty debile? Kam jsi zase šel? Jsi zablokoval. Mě umrl Hero. Krten. Všechny nabůctíme. Ne. Počkej, čo, mě to reslo, čo? What? Kde jsem? Počkej, ten blade ani nemůžem hitovat. Ani nevím, kde jsem. Já jdu vylepšit damage ten těm svým. Já jdu pomoct pushovat sever. Já chci obětovat, zasla to. Co to je? A, infernál, nepovídej. Jsem úplně v prdeli, já jsem utratil 200 zlata zbytečně další. Ježiš, kde jsem? Tu! Já chci zemřít, zavte mě, mi to nebaví už. Okej. Rem, boost hoši. Hydry. Tahem to asi. I kdyby měl zavřít, chcípněte! Ale můžu dávat heal dokonce někomu. Taky, taky. Tak to by som rád. Tak koukám, že Dark, no, aby to potřeboval. Oh. Oh. Já jsi upozornil. Já jsem to ještě oživil, aha. Mě ten... A protože on tě fokusuje s těma jednotkama, že? Kdo ho fokusuje jednotkama? Hey, já to nemůžu dát na kaltu záda, protože on má... Bejde, kdo ho fokusuje jednotkama? Dalo. Tak jako bylo to vidět, když probíhali okolo jednotek a šli furt po něm. Na prdeli, zasraný villager, proč mám? No to si všímám, že ten tvoj villager nic nerobí. On má čo vůbec zaspělý? Úplně stačky. Má kritikál, ale když má attack speed, si tyho jede za hodinu. Dva na kterýho to nemůžu použít. Vaši dva hrdinové, já to na ně nemůžu použít. A já nemůžu použít svoju ultinu, lebo na to potřebuje taky Demon Blood. Má Darkovi znova. Já si asi konečně bych mohl koupit Hera. Už to je, ne, já nehraju Hera. Já si první... Já si nikdy nekupuju na začátku Hera, prostě si vemu Witch Doktory a ten na začátku Healing Bardy. To je vodo silnější. Být nekonečno Healing Bard je na early trošku víc broken. A navíc, na co mít Hera, který ti stejně skape, dostane fokus a oni dostanou goldy. Yes! Oh, se to, králi, to se ti to aj míříš a tebe nemůžu. No tak... Co mám dělat?
Kubo? Jasná převaha. Posílej ty jednotky. Escape. Jasná převaha. Tak první, víš co, když Jakuboj chodí jeden typ jenom jedné jednotky, a Ksoj chodí jenom jedné jednotky, Miko. Tak když já mám tu posračku vylížra, tak... My to prostě neprobijeme na poče. Tak jaké mám... A hlavně když mám tu posračku vylížra. Já to poprvé, vole, mě se... Máš jedno tam prostě rifemeny, uděláš prostě něco, že jo? Zbytečně utratil 9 stovek. A máš heal. Za co, Miko? Za vašeho hrdinu, protože to je vaše úplná sračka. Dávám. Tak jak mám dát druhé jednotky, aby se mi spavnovali? Ani koupíš tam těch budovách, co máš za hlavní budovou. Jo? Okay. Utíkej. Tak já tam hodím pak toto asi. To nevěděl ani pravě, že? Mám nejmenší kill, no výborně. Co je taky jiného, když... Já taky nemám žádné. Když nemám, jako myslím, jednotek. Halo, když nemám žádnou armádu, protože jsem zbytečně utratil tolik peněz ze skurzoného hrdiny, zase nevím. Seru. Jo, takhle jsem to myslel, no. Killů, co se týká jednotek, mám nejvíc. A no, ještě máme Howl Terror, takže vám to snížíme. Jo, už to zabijte, už to je konec. No, mám Blizzard. Protože už to nebaví. Čekujem po straně hrdinou. Protože za castry umím nejlíp. Já mám stačí trošku micromanagementu a seš nejlepší s castrama. Co stahujeme na scénu? Ne, vydávu se tady kvapku. Ne, pošli to zabít to všechno. Já chápiš, když budem dát bojovat, jak vlastně zabijem. Stahujeme na střed. Jo, tak to stáhněte a zabijte nás. Já bych to zkusil ještě držet. Chvilku. Tak už dostáváme celkem klepec. Je to underclad, vole. A bovce s underclatem, to je moc. Je to více frontlineu, na stop. A jo, asi už musím na ten střed. Já stavím Millery, ale... Jutru. Já bych pomohl. Tak už jsem dělal další jeden. Možná bych se mohl už sehnat hrdinu. To hodilo by se. No jo, jenže místo toho, abych tady spamoval s hrdinou, tak tady spamuju s Witch Doktorama Healing Wardy, vyvolávám skeletony a házím Bloodlust. A to je, můžeš mít víc než jako dvě jednotky se spamovat, nebo jak? Jo, ale... Což? Healing Ward. Kdo to hraje poprvý, tak netuším, co se děje. Můžeš spamovat všechny, klidně. Tak kde je ten můj hrdin, ho nevím, najezdě nemůžu mu respawnout. A jinak, vyber si, co chceš jít, jo, jestli chceš jít lidi nebo elfy. Jo, jedu lidi, už jsem si tam nevybral. Jo, protože když jdeš dvě rasy, tak to se ti nevyplatí potom, nemůžeš to tolik... A ty upgrady se to nevyplatí, no. A už jdu vyplatovat ty wardky, s tím masom pod kontrolou. Takže SKE zase? Ty jsi hajzlák, co? Mind games. Chci obětovat dvě. Jo, a co jsem to chtěl? Ten králík se nedá zabít, hordě jednotek. Tak proč aj mýš hrdiny? Protože na to mám skvělou ulti, no. Jaký je maximální level vůbec? Ježišmarja, tak teď mám samý píčoviny. Nehraj na hrdiny, hrát na hrdiny je fakt špatný nápad. Nehraj na hrdiny, ale když mám ulti, která je dobrá... Chce s berserkrem, ty vole. No to já říkám tobě, to říkám tamtomu, co se tam nalejde. No to je ultimátka, ale hrdiny je sám dobrá. Už jedem. Důležitější jsou ty jednotky. Já to radši stáhnu. Co jim tady dělám, pane hovno? Moje jednotky vprát týdí. No, přece něco dělá.
Co to kurva mi dává takový nemič? Já chci obětovat Deliče Rauer, jak to mám udělat? Jako když nás tam necháš takhle chcípat, tak je jasný, že to budeme prohrávat. Já akorát vidím, ale víš. Jestli... To stáhni, ne? To nedáme. Sáhni to šíši. To je jedno to. To se fakt líbí tyhle ty dva medvědi. Já jsem říkal, že to stáhlo. Že akorát vidím. Vidím. To právě mi šli za mnou. Tak to už zobu taverku, ty vole. To ubralo polku HP ta taverka. Jediné, čo je fakt dobré na tom mojom herovi, je tá Endurance aura. Ježi, bojuj, kreténe. To je docela průšvih. Já nenakliknu na ty healing doktory, abych házal ty healing vardy. Kyně, až máte také nízký FPS, nevím jak. To já naspamuju healing tady uprostřed, tak nějak se to vyřeší. Který šulin se odportil. Já. Tak pojď sem rychle. Dostává úplně strašně. Idem. Už Unity už tam jdu. Jen utíkej mi. Já jsem tam teď taky nebyl. Rychle, bo mám Endurance zálu, takže mám movement speed. Vládá to tu. Jsem přišel pro Orb. Já si aby začala, no to bych se mohl proměnit. Ty máš to v noci. What the fuck? Co to bylo? Králíček se obětoval. Já ho můžu takhle zamrznout. Ok, už nám budu chodit Taureni. Další. Nělom Bladingovi. Další se odporčí. Ok, Yoshi, I take it. Mám vylepšit dvě Yoshi, jestli se to hodí. Určitě. Au au au, hejzla hejzla hejzla. Je chvíličko na to. Jdeme vyčarovat manu, kdo mi čaruje manu tady? Já mám ten tak, decay. Když to bylo tak hoši, tak super, jak to vybouchlo. Takový Alahbar jsi udělal prvě, jako. Jdej znovu. A tady nějaký okrenka oběť moje. Vole, nebudu tě na moje hru. Dostaneš. Tom? Já? Co to je to kill? Aha jo, to je kill death. Aha. Kdo to healuje? Zelo jo. Oh. Ok, u nich jsem odporčil. To je další. Ale stavím to zase doprostřed. To je další, možná ho chci zautočit. Pram. Stěhujete? Už nás začínají pomalu svírat. Tak ten lokolák není špatný, když je v noc. Když je na. No, taky právě je noc, no. Wardor kostlivci. A navíc já tady mám takový menší plán. Já si dobít ještě manu. Takzvaný songoviny. Já pojedu na hrdinu. Je to jako cancer. Ano, Jakub ti potvrdí, že všechny moje songoviny v LTAčách byly hrozný cancer. Tak to mi nemusím potvrdit. A ne tím, že to bylo slabý, spíš bylo problém, zajebač. Že si bylo to otravný. S tím, jak se s tím vypořádat. Tak co Miniko, co Miko? Co říkáš? Ale tak jo, pušujem. Bokodlak je mrtvej. Já ho zabil, ok. A já tě za to chválím. Já stále nemám hrdinu a přemýšlím, že si ho koupím. To tu máš, ty vole, zase za srajdy. Běžte! Chlapa! Se líbí, že jim čistým backlinem, to je úplně uprdela. Do prdele, já mám 100 HP na hero. Ne, ten kill to za dva chce zabít. Njáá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 
Hello there. A kde je teraz můj hero, já ho sám nevidím. Už ho vidím. No. Jdu si pro vanu. Králík. A co ty má ten králík za spely vůbec? Posudky. Evasion, bash, critical strike. A co to, a co to vybuchuješ, nebo jak to děláš? Sebe vražda ultimate. Tongu, co to dělá? Že? Ne, nic. Počkejte, Jakub. Ne, on dělá tuhle tu songovinu. Okay. Nekopíruj. Já jsem to zrobil. Co to za damage? Jakub kopíruje moje úžasné taktiky. Feed. No, je ti tračka, tak by mohla vzít. Feed, feed na corpses. Ale stejně jsem jsme takhle vyhráli jednou. Ne, to je vás. Aha, to je hrdina, tuto. Jako songu vážně. Musíš ten rozhodlák, jo. On tam jako blade vážně. Co? U vás si tam song čeká z katapu, tam jenom je potom najala střílet s ním asi všema, jo. Já nevím. To je strategie. Pak super, jako. Já nevím, já jsem tam neviděl, proč se ptáš mě, vole, já to nedělám. Co on má, on jako, nemá... Jako, co je proti tomu? Mají 200 HP. Já zhřím na slunce, protože se můžu proměnit na villagera. Oni na nich ani nemá upgradey. A jako, ty vole, 130 damage ti přijímálo. Co? Ne, dobrý, chtěl jsem to. Tak představ si, že já mám katapulty a damage asi na 12. Ty vole, 130 damage na můj hero. On stopade. Může se tu prodávat dřevo, asi ne, že? Jo, ne. Ej, vtf. Co? To. Jako jsou ty katapulty, to je slušný. Může. Já jsem v prdeli oboma zabijel. Asi v té human shipyard, v tom věděnici. Proč jsou doktory Unity na prstě nedali masu? V věděnici se může tradovat dřevo. Ty piču, ten je zned na tej chorku, 5000 HP. V věděnici. A 140 chaos damage. Poši. Ten je zde, za 4000, to je brutální. To je asi gigur. Klášek. Tady jsou normální lidi na týma, protože prostě jednotky nechají posílat. Pak jsou tady lidi jako Song, který může totálně tryhardit a mikromanagovat jednotky. Chci mi to dopředu. A nebo lidi jako tři na všechno serou a nic nedělají. Nebudu hrát s hrdinama, když vím, že mi stejně chcítnou, protože nebudu mikromanagovat. Hej, to je dobrý, já vám kradu manu. A dá se prodávat dřevo za zlato někde? Protože to tu mě. Prodává, konečně skončilo. Si dáváte buffy a já vám je beru. Co? Mám z toho manu. Jo, ty máš tohle hrdiní, ten dost nahomu. Ne, já mám všechno možný. Zase ukázalo, že Song je pro jedno strašný pure tryhard. To furt mění ty věci. Konečně to skončilo to utrpení. A ten Infernal je dobrý? Není no, Songu, ale potřebuje se to, že si něco dokazuješ. Vždycky hraje jak umí. Co? Co se stalo s těmi katapultami? Pachal Harakiri, jako pro mě to je worth. Ty katapulty jsou fakt levný. No to hej. Já dostávám dřevo pasivně prostě za to, že dostávám killy. A ano, hraju tak, jak prostě umím. Já se nebudu držet zpátky. Nejvíc skillu má ale Dark Lord. Jo? Dvojnásobek než Silent Star. Já jsem měl ještě na začátku kvůli tomu, že jsem fakt jel čistě hned do těch jednotek bez hrdiny. Tak jsem se na to vykašlal a začal jsem plánovat ty katastrofy. Jo, Mika, to jsi chtěl zabít těch jednotek. Kuňa, Mika, co tam děláš celou hru? Nevím. Aha, už máš Mika? Litrů, dám to busnout ještě jednou. Protože nic nedělám. Vole, ten atak spíčo další. A jako proč nic se stane? Já jsem si původně chtěl koupit toho Infernala hrdinu, ale už ještě na to není čas. GG. Wow. Hraju tak, jak umím. Já se prostě nebudu držet zpátky. Není důvod. Ty ale ten je zde, to je nechutný, koukali jste na mě. Protože jsem na korejce. On má kryty a ještě útočí do stran, ty vole. Aha, hoši, čumte na to. To první. To best score.
Jezus. A já jdem teraz na chvíli head.